Po dvou třetinách duelu svítil na ukazateli skóre stav 7-4 pro domácí Českou Třebovou v bílém. Hlinsko v červeném tak během několika minut prohospodařilo svůj dvoukólový náskok. Stáli jsme to na 3-5 a dostali jsme se do tempa a za pak pámu jsme dali rychle první, druhý gól a vlastně ten zápas jsme otočili. Začátek druhé třetiny jsme naprosto zaspali a inkasovali jsme a prostě 7 gólů za 15 minut je strašně moc. V závěrečné 20-minutovce se hra přelévala z jedné strany na druhou a nechyběly šance nebo náznaky šarvátek. Ve 46. minutě hosté vstřelili kontaktní gól, když Zdražilovu akci završil přesnou dorážkou Daniel Králíček. Hlinsko mělo následně výhodu přesilové hry, ale nedokázalo ji využít. V početní převaze se nedařilo ani domácím. Ti se však dočkali v 55. minutě, kdy jejich vítězství 8-5 svým druhým gólem v utkání spečetil Marek Hemský, jemuž asistoval Polodna. Tam byl rozhodující, že dal Marek Hemský ten gól na 3 branky, tak to bylo asi rozhodující, protože si myslím, že tam bylo nějakých 6-7 minut do konce a tam hrozil soupeř neustále, bylo to už jsem potom zakázal obráncům, aby vůbec, když to řeknu, útočili, aby opravdu stáli na modrý čáře a nikam se nepouštěli, protože těch breaků i v našich přesilovkách bylo strašně moc. Na obrat už nebylo ani tolik času, ani tolik sil. Přesto jsme tam šance některý měli. Bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. Soupeř jakoby to nevzdával, my jsme dostávali do hry našima chybama, takže tím bych to asi jako uzavřel, ale zaplať mámu za 3 body a teď bez lidí. No. Přesně tak. Diváci budou chybět nejen v Lančkrouně, kam Kohouti zajíždí v rámci dalšího kola, ale také 11. října v České Třebové. Tam svěřenci trenéra Rohlíka přivítají HC Chrudim.